Čau, dneska se zahrajeme, neptejte se za mojí tapetu, co prostě rozplácá Pemka. A já jsem Lebek, takže mohl jsem říct vítání, takže já zdravím všechny mapky. Dneska je to první video, zahrajeme si Štěpa 2, je to přeřvaný jako kut. A je to takový, no tohle jsem nechtěl, takový, no, taková hra, jo, kde si taková koule, jo. A tady třeba skupuješ další mody a to je teď konec. Tady máme ty avatary prostě, už to je dobral, takže už nějaký mám. Tady to je úplně klasický, to jsem dostal, tohle používám, to je to tohle věc, to je všechno, okay. Tak ještě nějaký věci se nasá, to už je jedno, a pak tady takhle jsou nějaký levely, no. Oni jsou dekodečky, jediný v čem jsou tak prostě. Se za stopnutím byla to moje máma. Tak jdem dál, prostě takhle, tady jsou, že jo, levely a já si zahraju ten první, protože ten je ten nejlehčí, že jo. Tam jste měli, jakože, jak se to ovládá, to mě dost nezajímá, prostě tak držíš, podáš nahoru. Když to držíš, tak letíš nahoru. Lagy. No jak se to může, jakože, no, ono to není na joystick, ale já se ti říct, že jsme laguje joystick, ale žádný joystick to není. Takže jsem si jako řekl pro čičovinu. Neptejte se, čičovina zná jedno z příslovo a nechci být prostý, takže jo. Jedu jako čert. A je tu hudbička, která je mega přeřvaná, takže jako na si nebudu mluvit, je to mega přeřvaný, fakt proč to jsem nezal coin. No dobře, je to fakt mega přeřvaný ta hudba. Takže fakt radši nebudu zapínat. Wow, mám coin. A tady bylo, že jsem na 100 bodech a už jsem nevěděl jsem, co tam mám dělat. A můžeme dát ještě jednu hru, nebo počkat. Dobře, teď si dáme další mod, takže když klikneš, tak letíš do vzduchu prostě, jako, ale ne tak dobře, ale jenom prostě chápeš, jako ufonek v Geometry Dash. Já vím, je to celkem kobíre Geometry Dash, ale reklama. Co zpátky, reklamy jsem lítají docela často, jdeme znova ještě, jo, tam to byl fakt nepovedený pokus a tohle, to nejtěžší, co to je tady to podle mě. Jako zase mám urvu uši. A tohle ještě není tak hrozný, takže jo. Bum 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 bum. Dobře, budu sticha, nechám vás uníst se hudbou. Jsem chtěl říct. Teď si dám reklamku za 50 korun. Tak jo, takže teď si můžeme ukázat, jak to vypadá. Tady, co jsme mám koupili. Zkusím novou postavu. Co vypadne? To se mi úplně nelíbí. Takže si ji neberu. Dobře, a jdem ještě jenom to zkusit, jo. Zase vám to urve uši, protože... No počkat, vám vlastně ne, mě to urve uši, protože jsem strašně dlouho neslyšel. No dobře. Už budu sticha. Jo, ještě něco? Takový ty bílý koule, malý, jsou coiny. Takže tohle jsem myslel, že úplně, že to ulítne, jo, tak nic tam. Jdem na další mod. Kurně, jsem chtěl. Tady ten je asi můj nejoblíbenější, protože to funguje prostě, klikneš a můžeš takhle se přázovat i ve vzduchu, takže nemusíš až na zem. Easy. Dobré.
Já slibuju, že jsem tam klikal. Tak jo. Ještě jednou nebo další, dobře, jdem další, už mě to nebaví. Tady, jo, když kliknu, tak mě to prostě dám boostíru. Bum, bum, bum. Chápem se. Čk. Znova. Tohle je pro mě asi ten nejtěžší mod, protože taková sra. To je tak jakže. Tak tohle o nervy celkem. Tahle hra. Geometry Dash. Jak máme to napodobeně na hodně Geometry Dash. No a kdybyste mimochodem někdy chtěli, tak mě můžu natočit Geometry Dash. Protože už budu zastichat. A to je dobrá. Dobře. Jsem špatný. Ještě jednou. Fakt naposledy. Ježmarja, jsem vlastně měl celou dobu stoplit, já jsem dělal si teď 10 fokusů. Nevím, proč jsem hrál furt ten stejný mod. Dobře, jdem na další, to nám to stačilo. Jo, aha, chápu, tady to je úplně na nic. Tak když to držíš, tak prostě stírek k zemi. Nahoře nebo dole, to je jedno, prostě takhle prostě lítává. Prostě je to na nic. To ještě horší, než bylo to minulý. Easy. To se mi napadlo, ještě jednou. What? Se nemohl to držet. Já jsem teď klikal na to logo blbý. Pokud vám to vadí, tak sorry, já ho prostě nemůžu odendat. Tam je hlavně, jak dlouho natáčím. Takže mě odendalo. Ani nevím, jak se to dělá, prostě to ani nejde možná. Myslím si, že už natáčíme dost dlouho, takže pak už... What the fuck? Jenom ten poslední mod a už skončíme na dobře, teď jsem možná zrovna. Že mám tu reklamku. Poslední mod, co mám odemčený, je Milkways. A to je, jo. Když to držím, tak padám do země. Teď jsem si teda už koupil za 500 korun, ale je to mega třeba. Jak jsi to přežil? Je to fakt mega těžký tady v tom. Prostě moje bez 22%. Jo. To fakt nedávám prostě. To je prostě. No. Dobře, už na to peču. Nazdárek, básek. Takže jo, už asi půjdu. Natáčíme to teď 8 minut, já mě to přijde, že jsme teda začali třeba jenom 10 sekund, ale ok, čau.